Udělej, ještě. Udělej. A je fuť. Všechno nejlepší. No to víš, jo, zatancuj si na to. A budem papat. Mňam, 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 pozor. Jsou jedlí ty svíčky. Jsou to dotovky. Ona to nebude jíst. No. Tak takhle to. Je to dobrý. Asi ne. A tohle je dobrý. Ne, svíčka je nejlepší. Tak my si dáme ten dort, nalíti si tu svíčku, mňam, mňam. Tady máš, podívej. Táta ti to sebral. A tady máš dort. Má pusu. Mňam, mňam, no. Budeš papat. Mňam, mňam, mňam. Tak na. Mňam, mňam. Je to dobrý. Výborný, veď? Tak ještě vyfoť.